Takže čau, vítejte u mojí první informačky. Tenhle obrázek tady bude celou dobu. No, takže potřebuji vám říct pár informací. Až vám ty informace řeknu, tak bude na vás, abyste mi s tím nějak poradili. První informace. Když si přihlásit na Minecraft, na Technic Pack, tak mi to píše, že mě to nemůže najít na Minecraft.netu. Tak jsem se lekl, co s tím je. No, tak jsem tam prostě dal jsem tam Minecraft.net, jako tu stránku. Tam jsem se odhlásil, protože se tam trvale přihlásit. A zkusil jsem tam zadat úplně stejné údaje. Přihlásil mě to. Tak jsem to zkusil znovu na tom Technic Packu. Furt mě to nešlo. Když mi poradíte, pokračuju v sérii Technic Pack. Když mi neporadíte, bohužel série Technic Pack skončí. A potom budu chtět točit ještě jednu sériu a tu vám neřeknu, dokud neřeknu ještě pár věcí. Mně se kazí nějaké texture packy, když si je tam dám, tak tam něco škaredé. Když mi s tím pomůžete, tak budu moc rád. Jestli by to teda šlo, já teda nevím, já to neznám. Takže, kdybyste mi s tím poradili, může být série texture packy. A kdybyste chtěli náhodou série mody, tak to já bych udělal taky. Až na jednu výjimku. A to, že byste mi museli poslat název toho texture packu modu a jak ho nainstalovat. Ale řeknu vám něco. Budu točit sériu vaše mapy. Nebudu to mapy od fanoušků, takže já tolik fanoušků nemám. Ale budou to vaše mapy. Za 3, 2, 1, teď můžete posílat jakékoliv mapy chcete. A kam je můžete posílat? Do soukromých zpráv na YouTube, nebo v popisku budou 2 moje e-maily, které mám. Tam taky můžete posílat. A to je tak asi všecko. Nebo vlastně ještě můžete posílat to je moje jméno, Tomáš Mikeska, na Facebooku. Tak tam můžete poslat zprávu s tím. Jako pro ty, co nemají účet na YouTube a dívají se na moje videa. A chcou mi poslat nějakou mapu. Takže tak. No, nevím, co bych ještě řekl. Vlastně vím. Tohle bylo moje první informační video. Takže u dalšího, buď to herního, nebo nějakého informačního, nebo pozor, nějakého takového, kde vám budu něco ukazovat, jak se třeba dokládá nějaký mod do Minecraftu. Prostě vám budu pomáhat. Tak to bude prostě. Takže zatím čau.